jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat taková úžasná specialita. Je to vánoční specialita z Latinské Ameriky. A vy řeknete, wow, Latinská Amerika. Ne, vůbec se toho nebojte. Ty ingredience jsou velice blízko toho, co tady je v centrální Evropě. To znamená, budete to mít strašně, strašně rádi. Co je na tom speciálního taky, a já to mám strašně rád, já vždycky, když to mám už upečený a přivezu to k jídelnímu stolu a mám pozvaný lidi, tak všechny začnou dělat wow, jo, jak je to suprový. To znamená, jestli máte pozvaný velkou rodinu nebo hodně lidí, kamarádi, tak vždycky je to krásný show pro ně. A hlavně to chutná bombasticky. Tradicionálně tohle se servíruje s rýží, to vám taky udělám ta rýže. A co taky vám udělám, když je takovej velký kus masa, vždycky jsou nějaký zbytky a lidi nevědí, co s tím udělat. A já vám udělám, co se jmenuje kubánský sandwich a do toho dáme to maso a vám ukážu basically, jak to zpracovat a jak ty sandviče chutnají. Bomba úplně. Helejte, já se na to opravdu strašně těším, poté jdem rychle to připravit. Tenhle recept se jmenuje pernil a na to budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější budeme potřebovat vepřová plec, ale budete muset zažádat váš řezník, aby vám to dal, včetně ta kůže. Protože to dělá velký rozdíl, když to děláte z kůží nebo bez kůží. To znamená z kůží, dokonce já i používám to s kostí. Okay? To je kvůli ta chuť. To znamená, to je velice důležitý. A potom budeme potřebovat taková marinace. A ta marinace, budeme v tím marinovat to maso, ale taky si necháme trochu navíc, protože potom, až to bude hotový, tak to maso se do toho takhle namáčí. A na to budeme potřebovat pomeranče, citron, limetka, hodně česneku. Ocet, vinný ocet, extra panenský olivový olej, nebo olivový olej, to už je na vás. A potom jako kořený mám římský kmín, sůl a pepř, oregano a chili papričky. To je ta marináda. A potom budeme dělat, co oni tam v té Latinské Americe dělají, se to jmenuje arroz con gandules. A co jsou gandules? To jsou takový malinký zelený fazole, ale ty nejsou tady sehnaný, tak já místo toho používám zelený hrách. Jo? To znamená, jestli to najdete, perfekt, mi napište, kde to můžete koupit, ale jinak já tohle používám. To znamená, ten gandules, to je ten hrách, budeme používat, ale jinak na to budeme potřebovat slaninu. Potom tady já používám velice dobrý šunkový salám, který kupuju od můj řezník, který to dělá jako velice dobře a chutná to super. Potom budeme potřebovat rýže, kuřecí vývar, a potom do toho se dává taková omáčka, se jmenuje sofrito, já vám to udělám a je to udělaný z zelený papriky, nepáliva a taky zelená paprika páliva. Jo? Česnek zase, rajčatový protlak, bobkový list, čerstvý cilantro a olivy. Já používám tady zelený olivy, ale můžete taky použít černý olivy, ale určitě bez pecek, jo? Nezapomeňte, bez pecek. A potom nakonec na ten kubánský sandwich budeme potřebovat důležitý samozřejmě mít ty kubánský housky, ale tady se to nedá sehnat, tak já jsem koupil ciabatta a tím taky to chutná velice dobrý. Potom budeme potřebovat žlutá nebo americká horščice, šunka, švýcarský sýr, kyselá okurka, máslo, aby to bylo krásně chřupavý a grilovaný. A samozřejmě do toho taky použijeme ten zbytek toho masa, co nám tam zbyde. Helejte, a basically to je všechno. Recept je opravdu jednoduchý. Já první vždycky začínám, že připravujím tu marinádu. Jo? To je ta marináda a taky ta omáčka, v tím to budeme namáčet. A to je lehký. Vymačkám citrus, rozdrtím česnek, pak zamíchám všechny ingredience, buď v misce, anebo jestli máte elektrický mixer, můžete to použít a máme to.
tady jsem to namixoval, to znamená, teď já vyndám cca půlka té marinády, dám to do misky a druhá půlka bude na ta naše omáčka. A do té omáčky já ještě rozdrtím čerstvej koriandr, jo? To k tomu přidá úžasnou chuť. To znamená, to jenom dávám potom do té omáčky, kde to budeme dipovat. Tak, já tady mám tu marinace už hotovou a teď budu připravovat tu plec. A ta plec je velice jednoduchá. Jediná věc, co vezmu, já vezmu dobrý nůž a vykrojím tu kůži, aby nebyla nachycena na to maso. A důvod zatím je, protože to udělá tu kůži velice chřupavou. Pak vezmu menší nůž a udělám hodně dír v tím mase, aby jsme mohli dát tu marinace dovnitř. Dáme to do nádoby, do lednice a minimum přes noc to necháme, aby se to marinovalo. Když to necháte 2 dny, o moc lepší, protože ten citrus, on je kyselej a on pracuje s tím masem a to ještě víc zjemní. A ty chutě samozřejmě se dostanou do toho masa. Mám to velice dobře namarinovaný, všimněte si, jak jsem to dával do těch dír, co nejvíc, jo, aby se to dostalo dovnitř. Taky jsem to otočil tak, aby kůže byla dole, protože tím pádem ta marinace neprosákne. A teď já to přikraju a dám to do lednice na minimum přes noc. A já zítra vás uvidím znovu. Ohohoho, je to krásný kus masa, protože je taky těžký. To znamená, tady to mám už přes noc, se mi to marinovalo. Ta vůně je absolutně úžasná, opravdu suprová. A teď co já udělám? Já tohle otočím takhle, aby se měl kůži nahoře. Takhle. Tady na ta kůže nasypu sůl a to je, aby zase byla víc chřupavá. Vezmu litr vody a dám to do ten pekáč. Pak alobal, nejlepší je alobal. Já zavřu ten pekáč tak, aby žádná pára z toho nevylezla. A dám to do trouby na 150 stupňů, ten horký vzduch, 3 hodiny. A po ty 3 hodiny jenom vyndám ten alobal. A pokračuje to na těch 150 stupňů. Tam říkám, je to kolem 2,5 až 3 hodiny navíc. Okay? A furt hlídám já ta kůže, aby se mi nespálila. A taky hlídám, aby furt dole v pekáči se měl tu omáčku nebo vodu. Když bude chybět, tak se to bude připalovat. Tak vezmu zase vodu, horkou vodu a dám to do toho, aby furt tam byla taková ta pára. A potom jsme ready to servírovat. Mezitím, co se mi dělá ten pernil, tak já tady připravím to rýže, ta rýže. To znamená, tady jenom nakrájím ty ingredience, aby jsem z toho udělal tu rýži, rozdrtím česnek, paprika a koriander, rýže jsem tady umyl a jdeme dělat rýži.
už je to 3 hodiny, co je to v troubě, a teď jenom já vyndám ten alobal a pokračujeme další 3 hodiny bez alobalu. Wow, to vypadá absolutně suprově. Helejte, poslední 3 minuty jsem to dal na 250 stupňů grill nahoře, a to je, aby jsme dostali tuhle chrupavou kůru. Jo, slyšíte to? To je přesně ono. A teď já tohle nechám 10, možná i 15 minut, aby si to odpočinulo, a můžeme servírovat. Kdyby jste jeli do Latinské Ameriky, tak to je, co by vám nabídli na Vánoce. To je taková u nich velká specialita. A co můžu vám říct, to maso opravdu je bombastický. Ta marináda. A ono to se rozpadává. Teď uvidíte, až to budu ochutávat. To maso jenom takhle z toho padá. Úplně absolutně bombastický. A velice osvěžující je ta omáčka. Samozřejmě ta rýše k tomu je taky velice speciální a dobrá. A já jsem si jistý, že vy to budete mít rádi, protože zase tohle není tak moc daleko z chutě, co tady v Česku můžeme mít. Hejte, já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video. Nezapomeňte tohle zkusit a napište mi, jak vám to chutnalo. A já vás uvidím zase příště s novým videem. Ochutnávka. Já se tak na to těším, protože 6 hodin tohle já cítím, jo? To znamená, to je úplně super. Já jenom tady sem ukážu, jak ta kůže chřupe. Opravdu, to je neuvěřitelný. Jako dívejte se, to je wow. Úplně, to je úplně bombastický. A teď to maso, jenom se dívejte, to ani nepotřebuju ten nůž, ne? To je lžící, tohle můžu jíst. Dívejte se, takhle se to rozpadává. Znamená, já vezmu tady kus, je to horký ještě, ale to už je perfekt. A já to jenom namočím do té omáčky, to je velice důležitá ta omáčka. To se úplně rozpadává, opravdu. To je neuvěřitelný. To je jako kuřecí maso, opravdu to takhle padá úplně z toho. No, neuvěřitelně dobrý maso. To je úplně bombastický. Já ještě ochutnám jedno, protože opravdu to bylo tak dobrý. Já tady to jenom takhle namočím. Tohle je super, protože jak je to citrusový, jo, hodně kyselý to je dokonce, jo, ale ne, tam je ten česnek a tohle všechno, tak to všechno dělá úplně úžasnou chuť. Dívejte se. Teď ještě musím vám ukázat, jak ta kůže chutná, že já tu kůži vždycky miluju úplně. Já vezmu menší kus a ochutnám to. To krásně chřupe, opravdu je úplně super. Super. Vždycky se hádáme na tu kůži, kdo ji vezme, protože ona je opravdu chřupavá. A teď ta rýže. Taky se na to těším, protože je to hodně speciální rýže. Tam je ta šunka, jo, a různý ty chutě. Tak. Wow. Wow. Super. Tohle je absolutně bombastický.